Ahoj, tady je Radženíš a já zdravím po hodně dlouhé době. Takhle jsme se už neviděli půl roku. No a dneska ráno po probuzení mi přišlo, tak to Radženíš je zkus něco natočit a uvidíš. Třeba to publikuješ, třeba ne. Ani vlastně nevím, co tady chci vykládat. Možná mě trochu k tomu nakoply události posledních dnů. Ve smyslu přišly nějaké objednávky, někdo byl spokojený, někdo spokojený nebyl. A já jsem si říkal, ty jo, radši, že nic se nezměnilo po těch letech. Po těch letech, co jsi tu pracoval, tak ten přístup lidí se k tobě nemění. A možná bys to tak měl vzít. Tak to prostě je. A to mě možná nakoplo k tomu, jakože nebudu přece spát na nějakých vavřínech, že? A myslel jsem celou dobu, že se vrátím s něčím novým. S nějakýma novýma kartama. Já jsem karty nový vyrobil. V době truchlení, karty truchlení, bohužel COVID-19 je zastavil někde na Miami ve Floridě, už tam jsou přes 15 týdnů. A kdo ví, kdy se jich dočkám. A pozor, a při objednávání karet teď na The Gamecrafter můžete dojít ke stejnému problému, že ty karty někde uváznou na cestě a budete čekat a čekat a čekat. Neplatí to u mých knih, to funguje. Konec konců mám tady výchozí bod Artforka, což je fínský detektiv Artfork z Jim Hynehulu, je to moje nová kniha. A teď jsem je rozesílal a všem těm, kteří si je u mě objednávali na webové stránce, teď už to není možné. Já jsem dělal hromadnou objednávku přes sebe, takže všechny knihy, které si kdo objednal, ty už jsem rozeslal. Teď už je možné si knihu objednat pouze na Amazonu. Tak, stejně jako Luciana a stejně jako poslední na New Yorku. Takže pokud máte rádi mé příběhy, tak směle do toho. No. Mám tady kartičky, že bych něco jako vyložil. Mně se z toho nechce dělat oficiální video a nechce se mi z toho dělat žádný kartopád a nechce se mi z toho dělat nic. A říkal jsem si, no tak to možná vyplyne. A nevím, co tady budu tahat za karty, možná nebudu tahat, možná budu povídat, co se všechno stalo, nestalo, stalo se toho hodně. Stalo se toho hodně a nic z toho se nestalo venku, všechno se stalo uvnitř. A říkal jsem si, no mohl bych čekat ještě pár let, než vylezu. Mohl bych. Ale vlastně není proč. A mám pocit, že v tomhle nastavení už tak nějak jako půjdu. A pomohlo mi v tom hodně povídání s jednou paní a na téma umírání a smrti a krize středního věku a dalších věcí. A říkal jsem si, no tak to bych tady mohl ještě prostě 4 roky být jako zavřený a nic neříkat. Takže jsem se rozhodl, že to dneska teda takhle zkusím otevřít. A jestli to vidíte, tak to znamená, že jsem to otevřel. Ale neznamená to žádný příslib. Jako nehodlám už žádný příslib dělat, jako že pravidelně publiku video. Ne, jako na to nemám teď. Na to nemám. A možná to má někdo jiný. Teď tady je kartář. A jak se snažili celou dobu, jak pracovali pěkně. No ne. No ne. No jo. Tak já se tady podívám, co tu mám vlastně za... Už mám zaprášený pomalu ty karty. Už mám pomalu zaprášený. No, ale čím začnu? Čím začnu? Těžko říct. No jo. Těžko říct. Ani se mi nechce být v nějaký energii, jakože musím pospíchat.
Ne, taroty sebe vykládat nechce. Mně se totiž ani moc nechce vykládat, teda abych pravdu řekl. A zvlášť, když nemám žádný nový karty, že? S tím dělám ale levofuky, co? No jo. Nevím, no. Tady mě lákají jako bohyně světla. Což nejsou moje karty, že? To nevadí. Bohyně světla. Tak uvidíme. Jestli mě jenom tak jako lákají, možná se vytáhnout jednu pro sebe. Tak jo, tak jednu pro sebe jsem si vytáhl. Ha! Jste čekali, že bude pro vás, co? Tak. A já vám vytáhnu jinou. Tak nemusíte vědět všechno. Jste mysleli, že se budete vědět všechno, jo? Ne. Nic nebudete vědět. Jen to, co máte. Tak. No jo, já se ani nedivím, že nám sem padnul tenhle. Badachiel. Badachiel, moudrý rádce zemřelých. To je hrozný, to téma se tady na tomhle YouTube kanále točí už rok pomalu, jako. Ježišmarja, tak kdy z toho vystoupíme? Moudrý rádce zemřelých a vzkazy. Věci se mění už jen, když se na ně díváš. Vy se měníte, už jenom když já se na vás dívám. A stejně tak já se měním, když vy se na mě díváte, ale až ten moment, kdy vy se díváte. Žádej o znamení, dostane se ti jich. Takže otázka je, kdy jste žádali o jaké znamení. Já poměrně dost teď žádal, jakože hodně. Žádej o potvrzení konkrétních kroků. Do té fáze jsem se ani nedostal, protože jsem pořád žádal o znamení. No, vnímej synchronicity, to jako když jsem zavřený doma, no tak to moc nejde, tam těch synchronicit moc není, možná když se člověk podívá na ptáky, jak lítají, nebo nelítají, zabydlila se mi včela na balkoně, lítá mi tam do stolu a vylítává ven už jako dost dlouhou dobu, což je taky zajímavá věc, že si mě našla. Léčivá energie radosti osvobozuje srdce. Takže hodně se smát. Posílej lásku k těm, kteří tu již nejsou, a inspiruj se jimi. No, posílat lásku těm, kteří tu již nejsou. Jak to uděláme, přátelé, co? Jak to uděláme? Teď mě chodí vzít telefon, protože v telefonu mám tu sadu svých karet. A teď si jenom naladím, jaký číslo. Protože Badachiel zemřelý vede mě to k těm kartám truchlení, který ještě nemám sice fyzicky v ruce, ale jo, asi to zkusím, ne? Asi to zkusím. Kam to musím jít? Na disk. A číslo. 38 mě teď napadá. Tak se podíváme na 38. kartu z karet truchlení. Ani nevím, jestli bude vidět takhle na kameře, když ji ukážu. No jo. Takhle se na ní podívejte. Smrt mého já. Takže to je karta, kterou jsme si teď vytáhli. No. Smrt mého já. Já si tady takhle postavím, bych na ní hezky viděl. A máme tu Badachiela, který přináší moudrý vzkaz. No a řekněme, že smrt mého já. To je asi něco, čím tady procházím. Nebo vy procházíte.
Já tím procházím určitě. Já procházím smrtí mého, já už dost dlouho. To nové se ještě nenarodilo. Tak nevím, jak u vás. No vychází to jako z toho, že potřebujete začít žít úplně nový život. A teď tam vzniká ta panika, jako držíme se toho... A čeho se tam držíme? Toho, co je už neživý, co už zemřelo. A chceme to vzkřísit, jako probuď se, jako probuď se, ty jsi vždycky fungoval, tady to vždycky fungovalo, tak to vždycky šlo. No a teď to nejde, že jo. Teď to najednou je, neživý, my s tím třeseme, no, nic, nic to nedělá. Nefungují naše důvody, nefungují naše motivace, jak jsme se dřív motivovali. Co ještě nefunguje? Nefungují slova, které jsme říkali. Svět na nás nereaguje tak, jak na nás dřív reagoval. A my na něj nereagujeme už stejně. A když zemře vaše já, zemřou vaše staré způsoby. Jak jste se vztahovali k tomu okolí. Já jsem taky byl dřív laskavější. Já jsem byl taky dřív víc trpělivější. Teď nejsem. A je to v pořádku. Smrt mého já. Může být dost ohrožující. Jako dost. Jako hodně. Jako sakra hodně. Protože to nové se ještě vůbec nezrodilo. A já můžu cítit ty energie toho života kolem mě. Ale taky můžu hodně cítit to, co umírá, protože to je proces, že? Smrtného já, to nemusí být, že nutně ušt a konec. To může pomalu odcházet, odumírat. Co ještě k smrti mého já? Okolí může být hodně znejistěné tím, kým se stávám. Najednou na jednoduchou otázku, jak se mám, nemám jednoduchou odpověď. Já jsem tuhle teď, nebo tuhle teď, včera, na otázku, jak se máš, odpověděl, a to jenom díky tomu, že jsem se díval do karet, připadám si, jako kdyby byl pohřbený pod zemí a nade mnou skákali šamani a mlátili do bubnu a chtěli mě probudit k životu. No to je odpověď na otázku, jak se mám, že jo? Ale smrt mého já může mě vést k odpovědím, které jsem nikdy nedal. A může ve mně vyvolávat strach, jako jsem ještě normální. A že dávám takovou odpověď na otázku, jak se máš. No jo, tak všichni klouzali po povrchu, já jsem s nima klouzal po povrchu třeba taky dost dlouho, anebo... Smrt mého já odčišťuje přátelství. Stará odchází, už tam není co sdílet. A je dobré ty přátelství nechat jako odejít bez viny. Jakože tu není, že někdo je špatný. Jo, může to proběhnout nějakou krizí, jako jo, že přes neporozumění. Jo, úplně nějaké banální neporozumění. A pokud na té druhé straně není to vnímání, že procházíte smrtí svého, já, no, tak tam může být jako už to totálně přeskočilo, to už jako nemá vůbec žádnej, to už nemá žádnou soudnost, jako tam může proběhnout spoustu těch věcí na té druhé straně. A nebo taky vůbec nemusí, může tam být jako, no tak, tak si děje teda, když jako chceš. A chci tím říct, že když umírá mé já, no tak ten proces je ohrožující nejenom pro mě, ale i pro ty druhé, protože najednou nemůžou, nechci říct manipulovat, ale spolíhat se, kalkulovat s tím, jaký jsem byl, jak jsem se do té doby choval, jak jsem se do té doby vztahoval. No to zažívám hodně s klienty teď, jo, ty, kteří vždycky na mě používali různý svoje fígle, jako každý jiný. Tak to taky už jako nefunguje. Proč bych já měl někomu naplňovat představu o tom, jaký jsem nebo nejsem. Já to vnímám jako ozdravění smrt mého já.
ozdravění ve smyslu bytí, jako existence, ne nutně mě samotného. Jako já můžu procházet procesem smrti mého já dlouho. Co tu máme za mnou tady za kartu? Za kartu, za tapisérii. Za mnou je tapisérie a já samozřejmě mám za to, že tuhle tu kartu jsem zrovna ztratil z balíčku Andělů hvězdního a volna. Možná se pletu, možná už se tam vrátil. Co to je? To alofáž. Alofáž byl destrukce a rozpadání. To není alofáž, ne. To je... No, já ji tady fakt nemám. Mně se fakt tahle karta ztratila. To prostě nepochopím, jo. Bydlím v panelákovém bytě, jo. Kolik to je? 2+1. Někam se ta karta zatrolila. No tak v každém případě je v tom určitá moudrost a nějakého vědění. Ještě mě napadá, taky bych se mohl podívat do telefonu, jak se ta karta jmenuje. No já mám čas, nevím jak vy. U smrti mého já jsme. Jo, já je tady ne... mám je tady. Chodí mi o ní teď mluvit, tak o ní chci mluvit, tak si ji tady najdu. Kdo chce, ten si počká, že jo, kdo se počká, ten se dočká. Alofáž jsem říkal, že to není. Kachiel, no jasně. Ale úplně. Kachiel, duchovní růst. Takže to je tahle karta. Můžete, za mnou to vypadá trošičku tmavějc, ale je to to ono. Kachiel, přestáváš se vyhýbat bolesti. To je dobré. Otevíráš se hlubší lásce k životu. No. Uvolním nevědomé negativní objednávky do vesmíru. A uvědom si své spojení se vším, co je. Vzdej upřímné, díky za vše, čeho se ti dostává a miluj. Tak to je Kachiel, ten je za mnou. Přišlo mi, že má spojitost s tou smrtí mého já, protože to je vlastně proces, ve kterém já se prostě musím přestat vyhýbat bolesti. To jako nejde vlastně. Jo. Otevírám se tím hlubší lásce k životu. Je to možný. Je to možný. No. Jsem se ani nějak speciálně neoblíknul dneska. A asi se už nikdy tak asi speciálně oblíkat nebudu, mi chodí. Mám jenom pár hadrů, přátelé. Mám jenom pár hadrů, takže tady nebudu dělat módní přehlídku nikomu. Chodí mi vytáhnout ještě jednu struchlení. Ne, to stačilo. Tak šakou jinou kartičku ještě. Co? Ze zlatýho kartopáru, že by. Tak, ze zlatýho kartopáru, dobře. Jednu si tu vytáhnu. Uzdrav své tělo. Objev svou sílu. Najdi svůj směr. Pak půjde vše samo. Teď se zdá, že je to jinak. Pracuj více s dětmi. Děti jsou radost. Proč tě to tolik trápí? No. Jo, to mně přijde jako, že je vzkaz pro mě. Ale kdo ví, třeba tam na druhé straně někdo to má podobně. Jako já potřebuji uzdravit svoje tělo. To cítím jako hodně. A proces truchlení mě úplně rozšmelcovala. Úplně. Objev svou sílu. No, ono jako objev svou sílu, to má člověk pořád představu, že najde nějakou sílu, bude, jo, bude king, ale ne, jako to je jako i třeba jemnost, jako zranitelnost, i v tom je jako síla. Objev svou sílu, to neznamená, že budu mít sílu na rozdávání, co bych ji vyplácával na okolí, že jo. Najdi svůj směr, no to hledám, přátelé. To hledám, a co vy? Pak půjde vše samo. To si myslím, že pak půjde všechno samo. Ale otázka je, kdy se tak stane. Teď se zdá, že je to jinak. To je naprostá pravda. Pracuji více s dětmi. Děti jsou radost. Proč tě to tolik trápí? Mně se s nimi pracovat nechce.
A když to říká karta, abych se nad tím zamyslel. Co vy? Chce se vám pracovat s dětmi? Jsou děti pro vás radost? A jsme zase u toho truchlení. Jako, já mám pocit, že jsme se naučili jako vydělovat děti z procesu truchlení. Že dřív to bylo nějak jinak. Já, když si vybavuju všechny staré fotografie z alb mý babičky, tak to bylo všechno nějak jinak. Chodili průvody. Celá vesnice se sebrala a šla s rakví ke kostelu v jiný vesnici. A byla tam plačka. A viděl jsem tam děti. Dneska to je nějak prostě jinak, mi přijde. A proto mi to tady nesedí, jako kdyby já chtěl tu energii dětí dát jako pryč z toho procesu truchlení. Není potřeba. Může to být léčivý. Posílej lásku k těm, kteří tu již nejsou, říká Badachiel. Jak to udělám? Jak pošlu lásku těm, kteří tu již nejsou? Skrz laskavou vzpomínku. A co, když žádnou nemám? Pak něco laskavého udělám. V realitě mi chodí. Udělám něco laskavého. A udělám to jako pokání. Tak mi to chodí. Dobrá. No, pro začátek stačilo? Ne? Já myslím, že jo. Výklady u mě na webu jsou v energii, jaké jsou, než bych byl jiný než dřív, ale přeci jenom něco se změnilo, věci jsou jinak, informace chodí jinak. Ten, kdo má problémy se svým egem, to asi u mě nebude mít jednoduchý. Takže asi bude potřeba trpělivosti, i když poměrně rychle teď dělám výklady, ale trpělivosti s tím, co ty karty chtějí sdělit a jak ty informace sděluji, to se jako hodně změnilo. No a uvidíme, jak se to dál vyvine. A kdy se to dál objevím. A co přinesu za informaci, anebo ne. Třeba je to na dlouhou dobu jedno video, kdo ví. No pressure. Tak jo. Tak jo. Takže čau. A měla dost času přemýšlet o tom, co bude jednou dělat a kam všude bude cestovat. A teď, po kvíntanech strávených na lince Gyasem, Go Jest Anž Senzibilní Ej Není, opět seděla na posteli a před sebou rozložené pracovní plány. Poprvé dostala uvolnění.